Čau lidi, tady Matěj a tohle bude takový ohlednutí se zpátky za soutěží Brno Open 2016. Tahle soutěž byla vlastně první v Česku historicky s takzvaným runner systémem, což znamená, že judgeové seděli na jednom místě a takzvaní runneri jim nosili kostky. To bylo, aby si lidi zvykli před eurem. Tohle to je Tomáš Novotný, organizátor soutěže. A už se jde na můj první main event, BLD. Zapomněl jsem si pásku, což by se BLD stávat nemělo. Ale jak vidíte, tak Martin Čevesta, můj žač, se tím dobře pobavil. Každopádně BLD mě teďka hodně baví a jsem rád, že jsem se mohl v Brně zase potkat s Pavlem Mělinkem, BLD masterem. A něco jsem se od něj i naučil. A teďka bez větší pauzy můžeme jít k slovu. Teďka, když mám chvilku času v memo, nebo v memu, jak chcete, tak v tomhle okýnku bych vlastně chtěl, když mám čas, poděkovat Tomášovi Novotnému s rodinou a Kristýně. Za organizaci soutěže a za to, že jsem u nich mohl přes Brno Open zůstat a za jejich pohostinnost. Hodně mi to pomohlo. Teďka hezká reakce Matěje na moje memo. Pavel už dokončuje a tenhle solv mu zajistil první místo. A já budu ještě dlouho skládat. Zajímavý je, že v BLD se mi většinou podaří ten první solv nejlíp, protože mám takovou taktiku, že první solv jedu vlastně nejméně na jistotu. A to proto, že kdybych jel nejvíc na jistotu ten první, jako to hodně lidí dělá, tak by se mi to třeba potom mohlo plíst, ale když to jedu nejméně na jistotu, tak ho potom jednoduše zapomenu. A když ho zkazím, tak to nevadí a ty další solvy se vlastně odvíjejí od něj. To je moje taktika. Už jsem myslel, že mám hotovo, ale naštěstí jsem si na něco vzpomněl a jsem za to rád, protože tenhle solv 1.17 mi zajistil druhý místo. Takže jsem rád, že jsem byl s Pavlem na pódiu a byli jsme před barátem a bylo to super. Tohle jsou fotky z ceremoniálu. Ne, tak ne, počkej, zpátky, nech to dobrý. Tohle to je Martin Bláha a David Novák, jak dělají Team Blind na Square One. To jsou dva český Square Mastery. A já jsem jako Pražák hodně fandil Martinovi, aby konečně dal to NR na Square. Ale povedlo se to Davidovi a ne Martinovi. Takže to mě trošku zklamalo. Ale tak aspoň, že je zahradník dole. Ale snad se bude Martinovi příště dařit, protože on má velký nervy na soutěži. A možná líp. Tohle to je můj kamarád Petr Michovský, jak dává NR single na Pyraminx, takže teďka už má oba dva NR. Jeden teda s Pavlem Mělinkem společně a měl přitom dobrý face. Každopádně gratuluju mu k tomuhle. Tohle to je jeho poslední solv z finále, když potom měl ještě šanci na NR AVG svoje vlastní, ale jak vidíte, tak si spočítal, že ne, že mu to nevyšlo, takže to byla trošku škoda. Kolik je NR? 1.05. Tak to seš noob. Jo, protože mám counting 6. Ale to bude na podium, to je v pohodě. Fakt? Podle mě jo. To má NR. Pavle, kolik AVG? On má NR. Obě. A tohle už je hlavní hvězda soutěže Dalibor, který konečně se mu povedlo něco neuvěřitelného, a to dát československý rekord ve skubu, ale nejenom to, ale sub 4 a single sub 2, takže to bylo nějaký pátý ve světě a AVG asi 20. ve světě. A k tomu moc gratuluju, možná jsem ho trošku poranil při gratulování osobně, ale čili za to se mu omlouvám. A nechápu, jak dokázal při posledním solvu udržet nervy, protože měl tam single 40 a single 1. Takže mohl mít buď všechno, anebo nic. A on si vybral všechno, což je dobře. Už se zvedal ze židle v posledním solvu a měl úplně epickou reakci. Já jsem byl v té době na druhé straně místnosti a řekl, viděl jsem, jak už se zvedá ze židle a fandil jsem mu. A vyšlo to. Cesta do Mikáče trvala asi 1,5 km nebo 2 km, takže to bylo celkem nadlouho a spěchali jsme hodně, aby jsme stihli klok, který jsme jen tak stihli.
To je další z mých main eventů, ale hardware mě trošku pozlobil a ještě jsem byl udejchaný, takže to nevyšlo. A ani jsem neviděl, že je cutoff. Takže to byla přehlídka failu. Cutoff je? Tak se, 15. Sakra. Jsem neviděl, že je cutoff. Nechal vzadu. No a teďka Daliborovi faily s kamerou, když mu padala. No, pauza od Dalibora. Teďka nějaký singly moje na 2x2. Dalibora zase? Ještě stále. No a teďka už vážně pauza od Dalibora a další moje singly na 2x2. Takže ve 2x2 se mi celkem dařilo. A jo, dobře, to není moc 2x2, nevadí. Každopádně podstata je, že ve 2x2 se mi celkem dařilo. Nějaký další sub 3 AVGčka do sbírky. Ale jak je mým zvykem, tak v finále jsem zkazil. Tady ten solve je hodně dobře natočený, takže můžete vidět úplně skvěle, jak se mi to povedlo. A udělat si z toho klidně i rekonstrukci. Taky jsem rád, že se na soutěži objevilo hodně nových mladých speedcuberů, nováčků. A bylo tam vidět krásně to jejich nadšení pro ten speedcubing a to bylo super. A taky nový nedoholdři, jako je Ondřej Hájek nebo Vojtěch Kundera, který mi oba dva vzali NR na Scube. A Vojtěcha vidíte tady, myslím. No a teďka to finále, kde byl první scramble nice a já jsem ho zkazil, což mi hodně zkazilo psychiku, jak vidíte. A hip. No a ten další solve, který jsem zkazil. Žeť soucítí. Zase jsem zkazil dvojku, jaká tradice. No a teďka už 3x3. Kde jsem měl velký štěstí, protože jsem dělal úplný kraviny a nevím, jak mě mohli napadnout, ale nějak mi vycházeli. Prostě jsem riskoval a šlo to. Třeba v tomhle solvu jsem dělal tuluk OL, protože jsem nechtěl mít NPM a padlo mi ZBL, který znám, což bylo takový štěstí, že fakt nevím. A teď je už solv z finále. A tenhle solv jsem vybral, protože to bylo další haluzárna, bylo to hrozně random. Tam jsem dělal různý F tahy, B tahy a hlavně ty B tahy a potom jsem dělal zase tuluk OL a padla mi JPM. Takže nevím, jak mi to tam mohlo vycházet všechno. No, 3x3 jsem se nakonec umístil třetí a jsem za to rád, protože po roce jsem opět na pódiu trojky, nebo po svém prvním pódiu jsem zase na pódiu a zase jsem něco vyhrál. Tentokrát to byla fleška od sponzora, myslím nějak KNET Technology, nebo jak se to jmenovalo. A na druhém místě byl Matěj Grohman, který měl ve druhém kole AVG 980, což je nový NR a k tomu mu gratuluju. A na prvním místě byl Honor a všichni jsme vyhráli ty flashky teda od sponzora. Tenhle solve jsem vybral, protože mě Castro zabije za last layer. Zároveň za PLL teda. No tak já doufám, že se vám video líbilo a že se uvidíme na nějaký další soutěži. Takže se zatím mějte hezky a ahoj.